Sponzorem tohoto pořadu není vůbec nikdo. A dobrý den. A další týden uplynul jak můj meteorismus a opět tu máme vaši nejoblíbenější reality show v Žatci, Máme tu vykalený. Ještě než vám řeknu, koho jste vyřadili tentokrát, mrkneme se na vaši oblíbenou rekapitulačku. Vykalení! To, co minule vzbudilo naše soutěžící, bylo naše překvápko v podání borce, který si říká DJ Důchod. Pořádně to s vykalenejma rozbalil. Vinou Rostovy žárlivosti to s ním ale Šrek skoncoval jednou provždy. Můjdiček jsem byl pro paní Šárku vždycky já. Pau na pěstí. Další osudy vykalených byly velmi dramatické. Joška totiž něco zjistil. No já predátor, ty to nevidíš. Všecky nás tady vyhubí, všecky. Žárlivost byla v minulým dílu na prvním místě. Ani naší oblíbené 102-leté Šárce se nevyhla. Tak po, ty čuko, ty si to rozdáme. Konec patřil Šrekovi a jeho nezapomenutelné hlášce. Řekte spát, dobrou. Vykalení. No a teď už vám konečně řeknu, koho jste svýma SMS-kama vyřadili tentokrát. Od této chvíle se v naší reality show neuvidíte s Kleofínou Tichou. Ano, naše hluchoněmá soutěžící od vás dostala padáka. Jelikož naši vykalení ubejvají jak sodovka, máme pro ně připravené takové hezké překvapení. Ale ne jedno, dokonce dvě. Vykalení! Slyšíte to? Venku se něco děje. Jo. Pojďte se mrknout, ale opatrně. No more, to jsou naši fanoušci. Ježiši, tam jsou, ale samečce. Já je tady nechci. Fanoušci, no, fanoušci. Vykalení. To nás ale ubývá, co? Hlavně, že jsi tu zůstal ty moje prdelka. Velký vykalenej má pro vás další úkol. Velký vykalenej vyhlašuje vojenský týden. Joška bude velitel vaší vykalený roty a abych nezapomněl, na dvorku máte překvápko. Hej, takže od teďka já jsem generál a vy mě budete šici poslouchat more na sloveso. Všetci! No a teď se všichni převlíkněte do munduru a jdeme dolů, kmitáčka, pojďte! Vem! No oni nás snad ani nepřivítaj. No, čau! Co se děláte? Ahoj! Jde odkud jako přišli? Hej, teď jsem jako já váš velitel. Takže ty kočko, jaký ty máš ten název? Název men, kolik se jmenuješ? Stefany. No tak ty Stefany. Ty nám teď zatancuješ, můžeš klidně jako trochu exoticky, teda eroticky, jo? Jo, můžu se taky dívat. Jo, já bych se taky rád podíval, jo. Ty se budeš dívat jenom na mě. Ale paní Šárko. No. Vykalení. Hej, režie, puste nám nějakou tu muziku. No, to je ončo. A ty jeď holka, předveď se kočko. Výborně, Stefany. A teď se ještě předveď ty, Kordulo, nebo jak se jmenuješ? Táhni ty hnido. To bys neměl takhle urážet velitele. Ale aspoň to hezky ladí k účesu. Víte, paní Šár? Vykalení.
Tak jste sami viděli, že naši staří vykalení se s těma novejma jakž tak zpřátelili. I když do chalupy přišli o pár týdnů pozdějc, i přesto můžou vyhrát tyhle zajímavé ceny. Vítěz vykalených získá dluhy ve výši 500 korun. Zelený automobil z nerezu. Dále pak obraz Miloše z doby jeho největšího rozkvětu. Úplně nový gynekologický rukavice. Ale hlavně poukázku na cestu kolem světa do vykřičeného domu Blažiny, kde mu bordel máma Blažková ukáže, zač je toho varle. Tak, ale teď už rychle kmitačka zpátky do chalupy. Vykalení! Hej, pánové, já si něco myslím, jo? Ale nevím, jestli bych to mezi vás jako mohl vyventilovat. Ale jo, Ježko, řekni nám to. Jo, a dobře. Já si myslím, že ta nová, ta Stefanie, že ona jako má tu, jakože nemá, jo? Že jako má, jo, chápeš, jo? No, nechápu. No, že má jako té, ne? Bambus. Bambusák. Dítě to ale to, holka. A ty moje bobr dole. Vy ale máte, kluci, výrazy pro pánské a dámské spotky. Rostíku! Nechceš si vylízat mísku? Ale jo. A která to vlastně letos vyhrála? Vykalení! Prosím tě, jak to jako děláš, že ti takhle jako krásně držej ty vlasy? Smahni. Nebuď taková nepřístupná dojnice. Ty chci být jenom tvoje kámoška. Máš tu venku, dělejte, fofr prej, jako. No a takže úkol zní následovně, jo? My se rozdělíme jako na ty dva manšafty a zaujmeme proti sobě ty bojové zásady, jo? Že budeme jako bojovat proti sobě, chápete, jo? A jaký budou ty manšafty? Já chci být s Rostíkem. No a právě že ne, uděláme chlapy proti ženy, jo? Vykalení! No a more, pánové, musíme zjistit, ta Stefanie má ten bambus. A jak to uděláme? No, musíme být co nejtajnější. Tajný. Holky, musíme ty kluky porazit. Nakopeme jim ty kulky. Jo, kulky. Já teď! Já si pravdu, Jožko, mál tam. No, tak to bude ještě zajímavý, jo? Teda, jako s tím babusem, jo? Vykalení! Jak řekl Jožka, to bude ještě zajímavý. Ale než pro dnešek skončíme, musím vám ještě představit rekapitulačku soutěžících. Opět si z nich jednoho vyberte a pošlete mu hlas. Takže kdo pak nám to v chalupě zbývá? Rostě Krasoň, paní Šárka, Jožka Černý, kulturista Šrek, slečna Stefanie a drsněčka Kordula. Takže jako vždy, kdo od vás dostane nejméně hlasů, ten už příštích vykalených prostě nebude. Takže mějte se fertišně a... Ale jo, pojďte se tam ještě jednou juknout. Vykalení! No já brady nahoru, vy myši! Já nejsem myš, já jsem lidi, říkala máma. Máma povídala, že nejsem myš. Vykalení! Vykalení! Ale tady nechci! Vole! Držím reakci. Kolik se jmenuješ?
Normálně šole Eva Braunová, čumte. Hitlerová, vole, Snoubenka. Hej! Držím, budem to nenatočit za svoje. Šele, to je úplně uchylost. Ne, já chtěl být s klubkama. Ne, já už nechtěl být radši s klubkama. Hej, zabiju mi, Noži má jako té, ne? Bambus. Bambusák. Kulky. Ty chci být jenom tvé kámoška. Jo, tak já hodně. Sponzorem tohoto pořadu nebyl vůbec nikdo.